Tenhle ročník, čtvrtý v řadě našeho mezinárodního turnaje, letos poprvé Škoenergo Cupu, si myslím, že lze označit za ten nejnáročnější. Bylo opravdu těžké dát dohromady to elitní složení a zajistit ten mezinárodní status, za což jsem opravdu velice rád, protože vlastně jsme jediným turnajem na té elitní úrovni, který letos přivedl do České republiky špičkový zahraniční tým a Floorball Canids dal našemu turnaji určitě kvalitu a atraktivitu nejenom pro nás, ale i pro Bohemku a pro Tatran, kteří si mohli zahrát ten mezinárodní zápas, což pro v našem sportu má pořád svoji hodnotu. V současné době je velmi obtížné zorganizovat kvůli všem možným opatřením nějaký turnaj a jsem ráda, že se to Boleslavi podařilo. Turnaj byl skvělý, já teda musím smeknout před všemi, co se tím turnajem stojí, protože myslím, že nevznikal úplně v lehkých podmínkách a je to skoro zázrak, že se podařilo takový hodně kvalitní teda turnaj pořádat za účasti i švýcarského klubu. A že to nebyla exibice, jsme viděli na tom dnešním tempu, to bylo prostě nahoru dolů a musím teda smeknout i před hráči v tomto počasí, klobouk dolů, ale turnaj skvělý. My oddíl Floorball podporujeme dlouhodobě, musím říct, že to je naše takové rodinné stříbro a zase jenom vysmeknu poklonu před prací Tomáše Pácáka a jeho týmu, protože za těch několik let, kam ten klub dostali, tak je to opravdu na poklonu, protože z oddílu, který se řekněme potácel někde dole, potom se postupně dostal do mezi vrchní příčky a teď je to v podstatě profi klub a myslím si, že úspěchy hovoří za vše. Poháry, vítězství v lize, já myslím, že v současné době není úspěšnější oddíl v republice než právě Mladá Boleslav.